Zdar lidi, tady Doč a tohle je další videonávod na hrdiny Overwatche. Tentokrát je to Symmetra, která je perfektní support, vytváří různé obranné prvky a hlavně teleport, což si myslím, že ocení všichni hráči nejvíc. Takže, jak funguje? V první řadě máte tuhle tu zbraň, která čím delší dobu střílí, tím silnější je. Jo, takže ze začátku nic moc, jo, ale potom se ten paprsek zvětšuje, vidíte, že mi ubejvá furt a prostě munice, jo, a potom ke konci už dává hrozný kotel. Jo, vidíte, čím víc střílí, tím potom silnější je. Jo, takže tohle je hodně silná záležitost. Další, co má, je Ečko, kdy hodí štít na spojence, no, takže pic, jednoduchý štíty. Tak, další věc jsou obranné věže, který, já nevím, třeba připnu sem a sem, takhle sem dám tři, jo, který potom pouští laser do nepřítele. Jo, vidíte je i skrz, skrz zdi a zároveň i skrz zdi máte upozornění, když zrovna tam něco je. Jo, vidíte ty vykřičníky, tak zrovna tam prostě ládujou damage do toho robota. Jo. Což je právě že docela dost skvělý, protože vy si takhle můžete zabezpečit kompletně sektor, jo, tím, že prostě dáte dvě sem, jo, nebo tři sem a tři sem. Jo, můžete jich mít maximálně 6 a díky nim samozřejmě jsou to takové pasti. Jo. Díky nim zabijete docela dost nepřátel a hlavně budete mít přehled, kde kdo je. Tak, a to nejdůležitější je její teleport, což je ultina, kterou vyhodíte kvéčkem, kvéčko, potom levý tlačítko. A ten teleport vlastně je z vaší spawnovací místnosti, kde se oživujete a vede tam, kam ho hodíte. Pic. Jo, a jsem tady. Jo, dost to ušetří cestu, dost vám to pomůže celkově týmu, ale samozřejmě ten teleport jde zničit, takže většinou k němu někdo naběhne, rozstřílí ho a vy ho musíte postavit znovu. Jo, samozřejmě, jak vidíte, tak vedle toho kvéčka jsou charge. Jo, 5. A pic. 4. Jo, ten teleport nevydrží věčně, ale i tak velice, velice užitečná věc. Tak jo, pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud hodně, hoďte odběr, budu moc rád, přijďte se k nám na Facebooku, je nás tam málo, to je ode mě všechno a zatím se mějte.